A je se hlásí doktor Zed s dalším dílem ze hry Total Warhammer 3 a z našeho prologu. Let's play z prologu, tak uvidíme, kam to vede tenhle úvod, tenhle tutoriál. Já tady mám úkol, myslím, že zkouška Atamana, což není ono, runy, to taky není ono. Teď mi to dalo nějaký úkol do prčic. Dostáváš misi tady. Postaraj se, ne. Zautoč na nepřátelské sídlo, armádu nebo hrdinu, některou ze schopností tvé ledové pany. Tak, pano má ledová, tady zautočíme na tohle 100, třeba na nějakou jednotku. Na tohle třeba. Tak, zautoč. Výborně, získán stoupenec. Akce byla neúspěšná, což je paráda. Tak to je super. No a já bych měl teďka jako zautočit na něco, ale já počkám, až budeme mít plnou armádu. Chceme zautočit samozřejmě v plné síle, že? Tak, ukončíme kolo. Ledovou panu vložíme zpátky sem. Armádu vezmeme a zautočíme. Jsou to dvě bitvy, nebo to je jedna bitva? Ok, asi jedna bitva. Tak, zautočíme sem. On zdrne. Jsou to dvě bitvy, já jsem si říkal. Tak, zautočíme na tuhle velkou bitvu. Zářící bludiště. Ano, existuje jiný způsob. Existuje jiný způsob a to dokončí to automaticky. On to ví, bratře. My to nemůžeme. U úkolové bitvy výsledek nemůžeš nechat určitě automaticky. Pouze vítězství v těchto mimořádných bitvách pod vedením Juryho posouvají v prologu příběh. Ano. A i v normální kampani tam dostanete občas nějaký jako úkolový bitvy takovýhle, za který pak obdržíte speciální třeba předměty fialové kvality, tak ty taky nelze řešit automaticky, musíte vybojovat. Tak a my to vybojujeme. Chce se pokouknout na mapu, protože abychom viděli, jak to vypadá. Mortals that enter the labyrinth rarely emerge with their minds intact. I pray Orson protects me. Tak možná se modlí i za ty svoje vojáky další, ne? Za tu armádu. Jenom za sebe. Kurňa, nějaký sobec. No, uvidíme, zautočíme. Já úplně ještě neznám přesně ty síly těch kyslevských vojáků. Občas je přeceňuju. Orson is lost. But there is a way to find him within the maze. No je. Jsou modrý hrůzy. Střelecký jednotky. Ale má jenom pět nábojů, takže můžeme je nechat vystřílet. Tak jo. Ježiš, to máme rozestavený už. Ajajaj. Dobrá. Jak to máme rozestavený? Ve středu je carská stráž a na křídlech pak máme obrněný kosary. Vzadu lučišníky a z nějakého důvodu máme... máme jízdu tady takhle jako na tom. Jo, a medvědy máme zde. No, tak medvědy dáme na tohle křídlo. Jízdu posuneme spíš jako do zádějc. A střelce. Počkej, tady máme ještě tuhle Ice Guardu, tu dáme sem a tady máme tyhle střelce, který roztáhneme takhle za pěchotu, aby měli dostřel větší. Tak, a tady máme ty, to jsou dervišové, ne? Derviši, ano. Jak vypadá ten vůz? Tažený medvědy, ty sáně. Ty vole, to vypadá dobře. Oši, hezký, jaký sáně, normálně je tam Ivan. Oni mají klid, ty medvědi tam na těch, na té zbroji, na těch přilbách, je super, wow. To musí mít ale nějak strašně dobře připevněný k tomu tělu, jinak by to bylo dost špatný, teda by jim to moc nepomáhalo teda. Jelensti, ty mají luky, ok. Ustřelci s luky a tihle, co mají za tohle, ty mají pistolky, ne, vlastně oni mají nějaký bambitky. OK.
A tyhle mají taky něco. Ne, ty nemají to jsou jediný nestřelecký. Počkej, já nemám už žádný ruka střelecký? Jestli, že by tady neměli střelecký to? OK, tak to mají, tak to není v prologu. Dobrá, zahajme bitvu. Oni jsou jinak střelecký ty jednotky, jo? Pokud se nepletu. Pokud si to nepletu s něčím, tak... zpomalíme jízdu, protože jízda je moc rychlá, zpomalíme i tady naše médi. Pomocí R můžete ovládat rychlost. Pomocí R-ka můžete ovládat rychlost jednotek, to znamená jednotky, regimenty mají dvě základní rychlosti, buď to takhle rychlou, anebo tuhle tu pomalejší, takže přesunuje se, anebo rychle se pohybuje. V základu, když vezmete jednotku a jednou kliknete, tak se automaticky začne přesunovat nejrychlejší možnou rychlostí, nejvyšší možnou rychlostí, a když pak zmáčknete R-ko, tak se to zpomalí, a když pak zase zmáčknu R-ko, tak se zase zrychlí. Ale nám to stačí takhle. Kolik to stojí? 6. Tady vidíte, tady máte kouzla. Většinou vlevo u portrétu, tady zde se nacházejí kouzla, co vlastně jako speciální ten hrdina. Obvykle jsou tam kouzla, který on posílá na sebe, respektive mají třeba vliv v jeho přímém nějakém dosahu. Případně jsou zde i kouzla, která on má s prostřednictvím nějakých předmětů. A může se sílat i na ostatní, nějaký třeba útočný, ale dost často bývají omezený, nebo většinou bývají omezený pomocí nějakých, jako, nebo že mají omezenou munici, řekněme, takže třikrát můžu tady vyvolat tohle kouzlo. Vpravo pak, což vidět u té ledové pany, se nachází kouzla, většinou protože ten hrdina je kouzelník, tak tady má nějakou sestavu svých kouzel. Ta kouzla jsou třeba podpůrná, jako tohle, to se síláte na svoje jednotky, to si můžete vybrat, na koho to sešlete. Obvykle to je třeba, nebo ta kouzla se můžou lišit tím, že buď to sešlete na jednu konkrétní jednotku, nebo to sešlete na oblast. Ale musí to být sešláno, jako řekněme, na nějakou jednotku a pak to pokryje oblast kolem té jednotky. Pak jsou kouzla negativní, což je tohle. To jsou vlastně opační kouzla, který si siláte zase na nepřátelskou jednotku. Tady vidíme, že tady to sešlu. Já to můžu asi seslat i tady na ten prostor, ale můžete to seslat přímo na jednotku a všechno kolem v tom okruhu kolem ní dostane stejný jakoby ty negativní vlastnosti, takže minus 25 rychlost a minus 25 rychlost čelního útoku. Pak jsou tady útoční kouzla, ty se objevují v mnoha formách, můžou to být výbuchy, můžou to být různý hořící, já nevím, lebky letící přes určitou plochu, tohle zase výseč taková, takže samozřejmě to chcete na co nejvíc nepřátel tady zaměřit třeba sem. Ta červená čára ukazuje, že já jsem mimo dosah, vlastně ona tam nedosáhne, takže bych musel být tady takhle, tady už dosáhneme, tady ne, to by si musela popojit, ona by si popošla, ale to samozřejmě pak jaksi nevíde to načasování toho seslání kouzla. No a pak je třeba tady smrtící mráz kouzlo, a to je zase přímý poškození na nějaký daný konkrétní nepřátelský regiment. Každý kouzlo stojí určitý množství many, manu máte tady zobrazenou, teď z nějakého důvodu. What? Se vám přičetlo 16? Jo, ono se to odečítá, jo, oni to udělali takhle, že se to odečítá automaticky, kolik mi zbyde. Předpokládá, že lidi neumí počítat, okay. Takže máme 16 many tady, to se postupně doplňuje, můžeme mít až 50, dřív to bývalo 30, myslím. Teďka je to až 50, magické rezervy, to se tam vlastně jako postupně překapává, oni asi dojdou časem, nebo ne asi, ale určitě dojdou, takže musíte opatrně s tím. Každý to kouzlo má nějakou cenu, tady je 7, je to vpravo nahoře vidět, to velký, ta velká číslice na tom modrém pozadí, v tom modrém kroužku, tady 6 many, tady 14 many, tady 4 many, takže to můžete sesílat. Každý kouzlo má nějaký cooldown, tedy dobu, po kterou poté znovu nelze to kouzlo seslat. A já jsem v dosahu střelců už. Ta zelená barva na tom bílém pozadí je naprosto geniální, to se mi líbí, jak vymysleli, že prostě chtěli, aby ty hráči úplně jako neviděli, co se děje a kam ty jednotky směřují, takže to je super, no, to se mi líbí.
Ne, ono to jde, ono to jde změnit v menu, ano. Jde, ale je to dost, řekněme, blbý v tom smyslu, to je střelecká vlastně, že to změní pár dalších nějakých zobrazení v rámci jednotek, myslím, že tu barvu těch toho života to změní ze zeleně, protože to je nějak provázaný z nějakého důvodu, nevím, co je to napadlo to provázat. Kouzla nemusíte sesílat jenom takhle napřímo, jak vám to ukazuje, jo? To znamená takhle jakoby v tom přímém směru od toho hrdiny, ale pokud máte takhle zrovna tu jednotku, řekněme, natočenou tak, že by tohle směřování kouzla bylo dost nevýhodný, vy můžete podržet Alt a podržením levýho tlačítka na myši a natočením myši můžete směřovat to kouzlo kam chcete. Pak jednoduše pustíte levý tlačítko a pustíte Alt a vaše kouzelnice sešle to kouzlo. My pošleme vpřed naše regimenty. Teď musíme dávat bacha, protože tady na nás vyjeli ještě další letecký nějaký jednotky, takže zaměstnáme naše střelce. Já bych mohl použít jeden ten výbuch tady. Uvidíme, zdali to nezasáhne naše spojenecké jednotky, snad ne. Pošleme tam další armádu. Střelci zatím střílí. Můžeme podpořit náš regiment. Vy ty kouzla můžete sesílat i na tady tyhle ty ikonky regimentů, co máte v tom seznamu. Ušleme tam regiment jízdy. Zatím budeme držet část armády z dosahu, protože je zbytečný, aby se tam zapojovali. Ten chumel už je tak velký. Lučišníci a ta pěchota, co tam je, to zvládnou. Tak, jedna bariéra zničena. Šetřete munici. Formujte znovu řady. My se sem nevejdeme, škoda. Tak, sformujeme znova řady. A vydáme se. No tady zdrhají tělensti. Cínčovi zatracení, snaží prodrat. Nějakým to nejde. Tohle prodírání jednotek ustupování je dost takový řekněme, že to nefunguje tak dobře, jako to fungovalo v předchozím Warhammeru. Ani ty rozkazy jednotek nejsou moc. Můžete na ně útočit, jízdo. Ano, útočte. Útočte na ně. Budete na ně útočit? Ne? OK, nemusíte spěchat, já jenom pátý rozkaz k útoku. Šestý, sedmý, ne? OK, dobrá. Tak nic, tak jízda prej útočit nechce. No, takže tohle ještě vyžaduje trošku práce, řekněme. Ach jo. My to zrychlíme, protože ta pěchota se bude přesouvat extrémně dlouho.
jízdu bychom mohli dát sem, ale dáme je pomalu, protože oni tady pojedou rychle a prodírali by se tam a vznikl by tam neskutečný chumel. Jak to tady vypadá? Zajímavé. Aha, pozor. Už se nám to tady nějak rojí. Ledová pano, ty jsi z nějakého důvodu extrémně rychlá. To nechápu, jak je to možné, že jsi takhle rychlá. Ale jsi. Já tam budu muset poslat naše jezdce. Přijde mi, že tohle to trošku simuluje ten boj, který pak máte v kampani. O ty duše. My máme splozence. Před. Ne, pana musí dopředu. A Yuri by měl taky dopředu. Střelci, vy se stáhněte. Vyběžte dopředu. Dopředu. Jízda to v oběde, zautočený je ze zádu. My máme další jízdu. Ale... Zautočte střelci na ně. Vy můžete najet na blízko tady, když jste tady čelní útok. Hezky tady je, sejměte. Nice. A je krásný. A projďte dál. A jízda je dorazí tady ze zádu. No, nedorazí. Tohle to je, zdá se být takovej... Warhammer 3 problém, že vy máte regiment jízdy. To už jsem se s tím setkal bohužel několikrát a dost to narušuje výsledky bitev. Musíte dávat fakt těžký pozor na ty bitvy. Máte regiment jízdy, ten regiment jízdy máte nějak roztažený, jo, řekněme takhle. To znamená, ta první linie, řekněme, se skládá z nějakých 2, 4, 6, o, kolik? 2, 4, 6, 8, 9, 9 jezdců, první linie, že jo. Ok, dobrý. Vy v téhle formaci ten regiment pošlete do útoku. To znamená, ta formace se bude držet. Ano? Ta jednotka by měla držet formaci, dokud, ježiš, oni mi útočí na tu panu ledovou, dokud prostě nedojede do toho útoku. Bohužel, co se stává, je, že ta jednotka při tom přesunu, bohužel z nějakého důvodu, změní rozestavění. A místo toho, aby útočila s řadou 9, tak útočí s řadou třeba 4. A je dlouhá fronta za ní. Takže v té první linii bojují jenom 4 jezdci, až umřou, tak jdou další 4, až umřou, tak jo. To není dobrý způsob. Tak by to nemělo fungovat. Jo, to je prostě bohužel takový, tady nešvar, zdá se mi, u toho, u té trojky. To je jenom rychlost, stejně tak ničemu. Tak, necháme Yuriho, ať to vybojuje, pomůžou mu medvědi. A další lučišníci. Tak, poslední bariéra, ano. Pojďme sformovat tu naši pěchotu. Nějak, protože jsme dost rozhození. Pojďme zaměstnat taky ty zbylý jízdní regimenty. Protože tenhle ten dostal trošku na kokos.
Střelce pojďme přesunout. A Juriho. Tu dáme taky tam, i když bych ji radši držel víc vzadu. A tuhle pěchotu dáme takhle do zádějc. Medvědi, ty jsou extrémně dobří, ty se strašně osvědčili. Se mi líbí ta jednotka. Tak, počkáme, až se to všechno přesune a pak vlezeme tam. Jsme na pozicích. Tu ledovou panu mi tam teda zasypali střelama. Šmejdi. Tak, pojďme na to. Ještě bude bitva, nebo? Co tady probíhá? Přesuneme dál. Mimochodem, u jednotek, které jsou, no vlastně nejenom u jednotek hybridních, ale u jednotek, které jsou střelecký, můžete přepínat mezi režimem střelby a režimem boje na blízko. Samozřejmě spousta střeleckých jednotek je slabá v boji na blízko, jako typičně nějaký jako lučišníci, ale mnoho jednotek je i takzvaně jako hybridních, kdy dokážou stejně dobře bojovat na blízko jako na dálku. A takové jednotky lze pak využívat oběma způsoby. A proto přepnutí stačí označit jednotku střeleckou a kliknout F. A tím místo tohohle střeleckého terče je tam meč. Případně takhle. Takže tak. Já si to zapauzu, abychom mohli vzít střelce a rozdat jim příkazy střílet na ty letecké jednotky. 1, 2, 1, 2. Tady vás dáme sem. Pozor, tady nám bude útočit něco, takže přesuneme dva jízdní regimenty. Tenhle stáhneme, aby jsme ho úplně nerozprášili. Tady přesuneme dva jízdní, to jsou zase... Oh, to jsou rytíři chaosu. Pozor, to je 120 zbroj, ty jsou extrémně silný. Takže namíříme tady tyhle jednotky, pěchotu dáme takhle dopředu, ta jízda to když tak objede. Tady zprava zdá se zatím nic na nás neletí. Některý kouzla mají jakýsi zpoždění, ano. Takže musíte počítat s tím, že ne hned, když to sešlete, se to kouzlo sešle. Tam je hrdina? Ano. Zkusím nějak obejít, nebo... Protože to bude dost. Než se tam probojuje. Tak. No, je takový pitomý, že já mám dva regimenty, které útočí tady na ty modré hrůzy. Jenže z toho regimentu těch modrých hrůz tady část jednotek jakoby zůstala, ale většina toho regimentu mi začne útočit na střelce a ty moje regimenty jako, jo, s tím nic nedělají. Vezmeme tyhle střelce, přesuneme je sem, protože budeme potřebovat pomoc tady s těma, len s těma. Ty budeme muset zasypat. Ohnivci. A ty rytíři tam zůstávají. Takže palte na ohnivce. Zkusíme je střelecky oslabit prvé. Jak jsou oni na tom? Oni mají jenom 10 obranů. Tak to tam zajdeme tím jízdním regimentem do nich. Yuri dostává trošku na kokos. Posílíme jednotky v okruhu.
On tam stojí totiž, aha, on jenom stál a nic nedělal, dobrý, no. Tak to je výborný. Musíte dávat ve trojce víc než ve dvojce, rozhodně ve dvojce to nebylo tak potřeba. Bohužel ve trojce je to extrémně potřeba dávat pozor na to, co dělají vaše jednotky. Protože oni dost často nedělají to, co mají. Během chvilky jsou schopní přestat cokoliv dělat. Z nějakého důvodu. Nevím, čím to je. Nevím, proč to dělají. Jestli to je nějak špatně naprogramovaný, nebo se změnilo to ovládání, ale ve dvojce se to nedělo. Na mě se slal ještě nějaký kouzlo. Hele, rozestupte se asi. Těsné vítězství, wow. Ve dvojce se to nedělo tolik. I can walk willingly into the Lucent maze. The knowledge within can lead us to the Howling Citadel. Jasně, vlez do toho, do bludiště, to bude skvělý nápad, kámo, skvělý nápad. Ve dvojce se to tolik nedělo, tam jste měli, tam ty jednotky byly trošku samostatnější, řekněme, nebo kolikrát i bylo naopak otravný, jak moc samostatní byli, protože si útočili, protože třeba, pokud jste nezapli strážní režim, tak běželi přes celý bitevní pole za nepřítelem, ale teďka mi to přijde ještě trošku víc frustrující, protože ty jednotky tak nějak jako nedělají vůbec nic. Dost často. Takže bacha na to, když hrajete, kontrolujte své jednotky, jestli něco nedělají, nebo jestli dělají to, co mají, protože dost často to tak není. The guardians of the Lucent maze are defeated. Enter the labyrinth and discover the forbidden knowledge. I will guide you, protect you from Cinch's tricks. Tak určitě. How long did I wander? Hours, days. Yet finally, I reached the heart of the maze. Dark runes appeared before my eyes, but the journal revealed their secrets. A way for mortals to span the screaming chasm and reach the howling citadel. I must go to the land of the Blood God. Inscribed upon his brazen altar are the words to summon the Bridge Maker, the one who thirsts for more than blood. Krvavého boha. Tak. Tam ještě pokračuje text. Tak nic. Offering just cold, hard stares and the stink of ingratitude. Máme dvě možnosti, buď to si vybrat zásoby navíc, což znamená na tři kola budeme mít plus 15% dopolivání všech ztrát, nebo ztrát jednotek, a Yuri získá nebo posílí vlastnost. Dáme si dopolivání, protože jsme trošku vymlácený, tak se nám to doplní, ty jednotky rychleji. You were gone for some time. Where were you? I was worried. It is done. I was worried. I know how to cross the chasm. Let's go bowling, cousin. Man must not sway you from the righteous path. You have shown courage. Now, be as brazen as the altar you seek. Bitva o mosazný altář, A tady budeme bojovat zase s krvavým bohem. Ha, máme nového šlechtice, nebo? Ne, gospodáriv. Dobrá. Yuri by si zasloužil možná válečného oře, ale já bych mu dal možná spíš až pak medvěda než oře, takže zatím ještě podpoříme, já podpořím teďka jeho, protože je dost slabý. Doplňování by se taky hodilo, asi, tak dáme tohle, bum, tadata, bum, tata, jo, on má dva bodíky, jo, okej. Tak, dáme ti zbroj, já mám radši zbroj než obranu zblízka a tobě podpoříme ten mrazivý štít, ten je super. A dáme úhyb, a se nám odemknou další tyhle věci. Tak, ty máš co za možnosti? Útok na posádku, na hrdinu a narušit doplňování, no nic moc. A můžeme verbovat nový šlechtice mimochodem už tady v téhle hře, nebo nemůžeme? Nemůžeme verbovat nový šlechtice, ok, že bych si naverboval novou armádu. Tak ne, dobrá, postavili jsme spoustu budov. Paráda, tady jsme víceméně doplněný, tady ještě musíme doplnit tohle, my můžeme zautočit na něho. Jemu se to ale nebude líbit, tak se stáhne, ustoupí a my na něj teďka už nedosáhneme, bohužel. Ale dosáhneme ještě, okej.
To vyřešíme automaticky. Není třeba bojovat. A vezmeme si peníze. Tak. Získali jsme novou vlastnost pro Yuriho. Velení plus 3 proti, při boji proti frakcím Cínče. A ještě nějaký praporce, na to bychom se mohli kouknout, na ty stoupence praporce. Prvé, technologie. Náklady na udržování pro pěchotu, obrana v boji zblízka pro kosary, to by bylo dobrý. Zaříkávač medvědů. Rychlost zapalování ztrát, to by nám urychlilo zase postup v kampaní. A příjmy ze všech budov, to by nám přijalo prachy. My dáme obranu pro kosary, ty tvoří páteř naší armády, tak aby vydrželi díl v boji. Tak, já jsem dostal nějaké achievement, jo, věže až do nebe, co to je? Během prologu plně vylepší jedno sídlo, nice. Hezké. Náklady na stavbu, minus 3% všechny zdejší provincie. To jsme stejně daleko, takže to máme smůlu. Tak, pojďme proskoumat tady s tímhle s tím. Tady máme lovecký mistr Chron. Můžeme narušit doplňování, což je mi k ničemu. Ale můžeme na to sídlo útok na posádku, tam je šance 51%. Ty útoky takhle těma hrdinama jsou fajn, protože vy můžete levelovat ty hrdiny pomocí těch akcí. Krás technologie, útočit na posádku, zabíjet nepřátelský agenty a tak dále a tak dále. Já si to tady vylepším pomocí útoku na posádku, aby měl pak příště větší šance tyhle akce splnit, protože za splnění těle akcí vy máte více bodů zkušenosti za úspěšný akce. Takže to tady utneme a pro dnešek to bude všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 z prologu. Prolog je zajímavý, rozhodně představuje všechno možný, určitě nám představí i další bohy chaosu asi, tak uvidíme, jak to zvládneme dál. Ale tady je to všechno, ještě jenom díky za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.